Dej, jsem toho fichtla. O, to už je lepší. Mám najít paparáciho. Ho najdu a mu vypráším kožich. To vůbec nezatáčí. Já nemůžu střílet, ježišimoře. Já ten mezerník rozsekám, rozkrájím, rozmlátím, rozkoušu, sežeru. Nasední. Že bych si to předělal, ten mezerník? To předělal, na mezerníky? Zas ta propaganda, ještě že na ně nemám čas. Sakra. Jsem to vzal asi jinudy. Nebo tudy fakt jel. Možná jo? Možná jsem to vzal dobře. Jak to, že teďka můžu střílet a předtím jsem nemohl? Já bych chtěl, no tohle je na dvě ruce. A sakra. Stávej! Nesimuluj. Paparák ujíždí. Nevím, kde je, teďka bude určitě dole, no. No, tak si nechám tady tu brokovnici. Blížím se, blížím. Třu nahoru. Asi ho najdu. No, takhle tímhle způsobem asi ne, no, ale... Kde je ten smraďoch? Tamhle. Auto. Co to je? No, ono to vypadalo, když to hoří. Už je to dobrý. Jo, sesmažím. Jestli nesesmažím sám sebe? No to jsem jenom přibrzdil. Tak pojď, ty šmejde. Uměte. Máš smůlu. Ježiši Maria. No to nebude zase tak lehký. Jak se to nedá ovládat, tohleto. Ale pojď sem, daj, puste mě. Puste mě na něj. Tak, tak. Teď to s tebou vyřídím. Ty. Klávesnice generál. Parašutista X a ruční brzda. Mezerník. Tak, už se s tím nebudu nervovat. Proč mi dávají motorku? Ukáž, vyzkouším. Jo. Mám brokovnici. Ale mám. No. Ježiši, sloup, blbej. Co po mně jdou? Že já tenhle ostrov, to je už asi jiný ostrov, že ho vymlátím, co dělá. To tam. Now leave the photos in our top secret waste bin, if you please.
On se tady sám vysekal. No, ale splnil jsem misi. Dej mi to. Ty šmejde. Já jsem vůbec nic neujal. Jenom jsem si trošku střílel. Už budou po mně všichni. Mrkáda. Jsem si jenom vystřelil na tohle fichtlistu a najednou po mně jdou všichni. Já to musím ještě někam doníst, sakra. Ale už mě neviděj. Jako proti vrtulníku tady, no, mohl bych ho ukrást. A oni by po mně šli další, sestřelili by mě. Jdi pryč. Jak je to daleko? Cože jako a dálka? No, už o mě skoro nevěděj, ale co je tamhle to? Taky divný vozítko. To si vemu. Ještě kousek. Tak, můžu jít. Co to je? To jede rychlejš, než jsem lítal vrtulníkem. Ne. Nebo ne? No, nebudu to teď zkoumat, nebo to nedopadne dobře. No, zotáčí to docela dobře. Teď to střihnu doprava. To je nějaká zelená lampa. Teď to hodím do koše. No prosím. Ještě něco dostanu? Nic. Tak, co tady máme dál? Co je tohleto? To je celý tohle město. Jako tady je celý tenhle ostrov. Asi. Tady není žádná mise. Až tady jsou dvě jenom. Tohle bych musel přeplavat, abych se dostal sem a pokračoval ve hře. No, jsem úplně na druhé straně, než jsem chtěl být, to jsem chtěl tady vesele si královat. Jo, já jsem měl plán jít někam, kde bylo to letiště, to je tady. To je jediná cesta, jak se... No, teoreticky. Abych si mohl zavolat eskortu, aby mě dovezli sem. Chci to dělat? Nechci to dělat. Budu teď makat pro modrý, no. Takže, co je tohleto? Airport trouble, to bude zajímavý. Nebudu si to číst. Tak a tam, než se dostanu, tady by nebylo nějaký letadlo někde. Asi těžko, ale tohle je velký kruhový objezd. Jako celý letiště. A tady ty tečky. Bílá, teda modrá tečka, collect. A něco k sebrání. No tak já uvidím, no. Pojedu nějak, tak už se zase stmívá.
Já chci troubit. H nefunguje. Jo, jestli potkám ty propagandisty, tak jim ten reprák rozsekám. Já, mě to zalehlo. Takhle zaparkovat můžu jenom já. No, nastup. Schoď to. Ježiši Maria. No. Pane bože, je to možný. Teď vlezu na silnici, jo, kde tady jezdí sami auta. A nic tady nepojede. To je úplně jasný teďka. No mi to vybouchlo. O, něco jede. A ten je zrovna hodnej. Má smůlu. Ty budeš... On mi ujel. Tak, pojď. Přes ručku s limuzínou. Tak, 6 kiláků. To je pohodička. Vemu to přímo. A sakra. No. Jsem najel na nějaký hrbol, no. Se stane. Neřvi. Neměl jsi tam bejt. To je voda! No, mám po autě. Sakra. Ježíši, teď mi to zase mezerníkem vůbec neskáče. Tak já nevím, jestli to mám mít na mezerník nebo ne, sakra. Ach, jo, ty. Jump, no jo. No tak si to musím hodit na zpátek, no, to je na prd. Ježiši, sejvuj se. Ruční brzda. Kdybych si to dal na něco, co je aspoň po ruce. No ale co, to bych musel něco... To je nic po ruce není. Možná alt, je tady něco alt. Levý alt. No, tím lezu na auto. Mezerník a pak na palec už je tady nic. No nic, no tak to dám zpátky na X. Budu se s tím nervovat, no. Jak je to daleko? 5 kiláků. Jsem zatím ujel kilometr. O, tam je městečko. Vy jste zlí? Jste hodný, stůj! Dej to sem, co to co se zakrám tohleto. Dobrý, no, dobrý auto. Ale on nevystoupil. Tady ty šipky jako ukazují kam, taky k tomu cíli, nebo co? Zkusím je sledovat. Benzínka. Co dělá? Ten chtěl vystoupit, nebo co? Až špada. Ježíš, nechte mě. Já tam, takhle tam nedojedu. Já to ani nepřežiju. Nechte mě! Kde je to C-čko, sakra? Je to nehodnej. Dej to sem!
No, pokračuju dál. Teď tě nesmí nikdo vidět. Ježiši Maria. Ale auto. Vysekal se, dobře. Ale nechte toho, já vám to vemu, tak se trochu vysekáte. A sakra, au. To nedopadne dobře tohle, to je jasný. To musím vzít někam do lesa, ať se tady vymlácej. Vymlaďte se. Za chvíli po mně půjde vrtulník, to nechci. Oh! Já musím jet lesem prostě, aby mě ztratili. Au. Co to tady je? Tady není žádný hluboký les nikde. Trefil jsem se do mezírky. Dobrý. A teď musím zatočit. Ale už po mně nejdou. Už je ztrácím. Ještě kousek. Ježišmarja! To jsou takový parchanti. Au. Pryč. Parchanti, dělám vám snad něco? Au. Dohnali mě k sebevraždě. Tak já nevím, jak se jich mám zbavovat asi. Někde zalíz do kouta a tam čekat, než omylem zase někoho nepřejedu a nejdou po mně. Nebo já nevím, nebo je rozsekat všechny. Kde to jsem? No zase tady. Já tam v životě takhle nedojedu. Tomuhle říkají sklo. A teď v klidu. Pomalinku, podle předpisů skoro. Nic se nemůže stát. Já jsem to chtěl nejdřív rozjet, jestli to půjde, pak jsem si to rozmyslel a takhle to dopadlo. To je jasný, že tam nedojedu. 8 kilometrů to je dál, než já kdy můžu dojet. Cože? Sem, jo. To jsem zvědavý, kam mě to zavede, teda. Jestli mě to nezavede na nájezd. No, zavede. Co to slyším? To tady nemůžu nechat. Je, můžu hodit granát dovnitř. Asi ne. Já jsem říkal, že tam nedojedu. Zrovna to vypadalo tak míru milovně. Sem chci dojet. Je vám to jasný? Takže žádný problémy. Tady je východ. Ne, tady východ není. Ježiši Maria. Dobře, tak projedu tudy. Já jsem si měl vzít auto. A dobře, když už na tomhle sedím, tak jedu.
A radši se budu držet na silnici. Začíná tady nějaký provoz, ježíš, jak se to naklápí ten obraz, to je hrozný. Tak, teď to loupnu sem. Já nic. Nemám rád kravál. Žádný politický propagandy tady nebudou. Co? Já jedu blbě. To je radši takhle, ještě počkám, dobrý. Tak už mě ztratili. Co to bylo? Mě to navede do protisměru. Co to je za navigaci tohleto? No, hlavně, že jedu správně. To už jedu na maximální rychlost. Nemám tam ještě nějaký stupeň? Ne, ne, neblbni. Se chci jenom podívat, jak daleko to ještě mám. Dobře, troubíš. Dej to sem, to máš ale zapatlaný. Ne, dobře, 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 otočím se normálně, chtěl jsem přes ručku, je to nějak moc živý. Tak. Tak sakra. 8 kilometrů. Není to náhodou dál, než to bylo. Jedu dobře vůbec. Srdčí tady zařadím sem. S tímhle autem to bude ještě horší snad. Ale aspoň to má nějakou rychlost. Dopadne dobře, to už je mi jasný v téhle rychlosti. To jsem uklidil z cesty hezky. Co to je? Au. Ne, nic, jedeme dál. Co to dělá? Jsem ho uklidil, ale zdá se, že uklidím sebe. A jenom jsem se díval za sebou, jestli něco najde. Kam teď? Asi rovně. Ne, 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 ne. No, dobrý. Pět kiláků. To nám to hezky ubejvá. Konečně to má normální barvu, ten svět. Se rozednilo. Chaos plus 10, teď nic nedělám, jenom jedu. No. Občas se stane menší nehoda. Ježiši, občas ztratím kontrolu nad řízení na rovině. Jo, dobrý, nic za mnou nejede, to jsem potřeboval vědět. Jinak bych to vůbec nedělal takovýhle. Kousky. Co, proč po mně jdete? No hele, nový mise. Jenže mi se zdá, že já už tam zase nedojedu.
To radši sejfnu, jestli to k něčemu bude. Oni mi prostřelili pneu. Víte, kolik to stojí dneska sehnat pořádný gumy? Sakra. Zjišťuju, že stav mýho auta není už úplně nejlepší. Není to zase tak špatný. Trošku to klouže, ale jinak dobrý. Ježiši Maria. Jo, zpátky tady chtějí jet, jo, to já vím. Rychle pryč. Tak ty budeš troubit. Dej to sem. Ježiš, co to máš za kysnu? No to nejde ani z kopce. No, musím radši použít padák, že jo? To jsem přesně chtěl. Tak. Protisměr, to je moje oblíbený. Tři kiláky. Nemáte nějaký lepší auto? To, co jsem měl, to se mi líbilo. Stůj, ty jsi hezkej. Tak nic, no. Tohle se nedá ovládat, ještě ke všemu to nejede. No, zkusím to nějak přežít. Jak to tady vůbec vypadá? Velký paneláky tady mají. Ježiši, ono to nejede, já se ještě stínu převrátit snad. Ne, nebudu to komentovat, ne? Člověk chce zastavit před autem a ono ho to objede a otočí se to do protisměru. Tak, konečně. Dej to sem. Kde je to X? Tady. Tak. Jsem v půlce, ne, za půlkou. Ještě třetinu cesty. Takže tady nevidím ty ostatní mise, co se tam objevily. Jo, ty jsou už tady. Ale to není ono. To ukazuje po silnici, navigace, pojedu poctivě po silnici. Pojď sem ty popelnice, tě chci. Trochu mě to vykolejuje. už se mi to urvalo. Co to je za smraďokši? A
tady smrdí ta silnice, nějaká zaprášená nebo co? Mně se to zasvinilo, to auto. Tady případný náraz bude mít daleko horší následky. Tady skončím někde, kdo ví kde. Ne, mám malý kufřík. Kam jede blb? Ty tady se ani nikam odbočit nedalo, nebo... Už jenom kilometr. To je asi nějaký... Není to protisměr. Teď si jezdí jak chtěj, to je hrozný. Co? Kam to ukazovalo? Ne, jsem ne. Víč, mě to vede zase někam mimo. Už se tomu nedá věřit. No jo. Ježiši, kde jsou mi kytky tady, ten bordel. No tam nějaká zajímavá věž. A další zajímavá věc, je. Co se to tady děje? Já to tady vyřeším, tato benzínka je moje. Hele, nějaký auto přímo pro mě připravený. Dobře, takže koleno chce najít pilota. Vy jste zlí, je to jasný, co mi to dali. Že bych tam vlítnul. A tam vlítnu. Trochu nažavý motor. Pryč. Sakra, sakra, sakra. To nepřežiju. Radši se vzdálím. Ní. Sakra. Ne, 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 ne. Proč jsou tak blízko? Nemám náboje. Jsem hlavu. Je
Vůbec nemáte žádnou taktiku, tupci. Uf. Tak když už je tady takový kravál. Ale dvě benzínky dokonce. Protože nemám náboje do brokády zase. Co pak to tamhle máme? No, on to neodbuchlo benzínku. Kdo to tady furt řve? Jsi zlej? Jsi hodnej? Kam jde? Co to má znamenat? Co to mělo být? Přijede, zastaví, nasedne do auta. A sakra. To není asi dobrý nápad se schovávat zrovna sem. Já to věděl, že ne. Sakra, těch bomb. To byla lékárna, to si vemu. Ještě ani nedostal tam, kam jsem se měl dostat. Že to musím dělat takhle? Ne, takhle to nemám dělat. Jau, Ježíši Maria. No, tak... Tak takhle ne. Schovávat se u benzínky plných, která je plná bomb, to není dobrý nápad. Takže rychle do toho nevlezu. Ostřelovačku nemám, tu jsem někde zahodil. Co když to zkusím potichu? A šli by vůbec po mně? Když jsem jim nic nedělal, po mně nešli. Uvidím. Musím vyzkoušet, abych tady neblbnul jako opičák. Oni by mi nic neudělali. Jsou hodný. Já vám to stejně odprásknu, ale až půjdu zpátky. Tak, co? Někdo tady kulometčí. Co se to tady děje? Tamhle se něco děje? Jo. Hodný tady dělají bordel. Kdybych si počal jejich kulomet. On mi ho zased. Co když se ho půjčím já? Budete... Co děláte? Já jsem si sem jenom sednul. Já jsem vás zabít nechtěl. No. Sice chtěl, no ale... Nemůžete vědět, jo. Parchante jeden. Parchante druhý, Parchante třetí. Kde ses tady vzal? Říkal jsem, že na to půjdu pomalu, potichu. A už zase sedím za dělem. Jsou se mnou kamarádi, půjdu si tam jako byt nic, najdu pilota, odprásknu ho, vymalováno. Tak, jdu. Tady si vem tohle auto, aby mi to utíkalo rychlejš. Je mi jedno, co se tady děje. Pilot je někde úplně tamhle mimo. Ten nákladák to kalí teda. Ale co to je tohleto? Skok?
Jsem myslel, že to vybuchne. Jde se po mně. Jdou po mně. Neviděj. Ztraťte mě. Mě vidí Parchant. Tak co? Ztratíte mě, nebo co? Asi ne. Co teď? Tady mě nemůže nikdo vidět. Je. To říkám. Už mě ztratili. Co je tohle? Můžu to zničit? Vypadá, že ne. Nebo na to mám malou zbraň? To je pěkný. Letadílko. Jestli nepůjde sebrat, tak půjde rozhodně odprásknout. A tamhle vidím nějaké věci na sbírání, tak tam si nejdřív zajdu. Je to všechno daleko. Proč po mně jdete? Já nic nedělal. Dobře, sejmu ho. Tímhle letadlem asi lítat nemůžu. To je moc velký. Co tam zkoušíte? Vám to vysvětlím takhle. A takhle vám to taky vysvětlím. A tamhle taky. Kdybyste to nemohli pochopit. Vám to moc nepomohlo. No, kde se tady berete furt? Hele, to je životnost. Se mi hodí. Kdybych se do toho trefil. Ty brokádníku, kde jsi? Pilot. PDA. Seber to. Copak to tady máme? To mám. Vrtulník. Jenom rotačák. Tady je nějaká věcička. Mňám. Generátor. Tak. A kdybyste nekecali. Tak co do toho asi? Hele? Jsem do toho nased. To skončí mojí smrtí, tohleto. Zvedej. Letáme tomu. Sakra. Co to dělám? Vyskoč! Jsem ještě nedokončil misi. Kde je to letadlo? Co se to tady děje? Musím rychle jít dolů. Aha.
do toho mám nastoupit. Jsem myslel, že to je člověk a ono je to letadlo. Jo! Ty parchante, to ti seberu, jen co tě zabiju. Já mám nula. Tam ještě někdo byl? Tamhle to je člověk, nebo co to je, sakra? To je člověk. Do kolena, hezky. Tak. Tohle vypadá jako generátor. Kde seš, ty šmejde? To je sranda. Takže teď mám klid, jo. Tady by měl nechat ten raketomet někde. On zmizel, on ho nepustil. To je šmejd. Jsem si na něj brousil zuby, no tak si aspoň užiju nějakou radost. A bum. Na mě ne. Uf. No, radši toho nechám. Takže, nasednu. Já jsem si to tady chtěl ošéfovat. Vzlítni! No to je dost. Drop off. Taking me to the roaches. Please, no. I'll download all the passwords and codes for you right now. Just don't give me to Razman. Sakra, něco se děje. Vrtulník, loď. Musím nic dělat. Ježiši Maria. Já bych si tam ještě trochu. F1. Hej. Já bych si tam ještě trochu zablbnul. Navíc je tady druhá mise. Pak bych teprve mohl konečně domů do Žluťákova. Nebo sem. Bych taky mohl udělat tu další misi. To by mohla být zajímavější než tady ty normální. Jo, takže nejdřív přistanu tady. No, přistanu. Asi nepřistanu, to ví každý. A můžu střílet? Nemůžu. Co je to tamhle na té vodě? Je nějaká ropná plošina. Takže přistanu. Rozsekám to tady na maděru. Pak teprve pojedu na pořádnou misi. O sakra. No. Ale já jsem chtěl nějaký ten něco. Co to je? Earlier today, the Panao International Airport, which has been closed down until further notice, was the scene of a violent series of events when a number of convicted foreign criminals mysteriously exploded, taking with them several Panawan officials. Police are looking into the tragedy, but have no comments as of now. Komentář k tomu, co se tady stalo.
Tak fajn. Takže tady si trochu zaničíme. Hej, tos. Ocenění, tak se mi to líbí. Když já nemám pořád... pořádnou zbraň, kterou bych něco tady krájel. Hele, co ty tady si dovoluješ? Asi nezastaví, když mu stoupnu do cesty. Si to radši sejfnu. Nebo bych si mohl koupit ťuk-ťuk bůma, tím bych to tady vyčistil. Sakra, možná jsem to dal moc před sebe, jestli mě to zabije a vybouchne to. No, jestli mě to zabije, tak už mi bude jedno, jestli to vybouchne. Ťuk-ťuk bům, 50 litrů. Co se dá dělat?